Pokud jde o množství dopaminu, tak zmíním dvě hladiny. Jedna je takzvaná základní, bazální úroveň. To je takový stálý proud dopaminu, který se v mozku neustále vytváří. No a pak je takzvaná mimořádná hladina dopaminu. V angličtině též peaks and troughs, česky výkyvy a propady. A ta se vyplaví jenom ve chvíli, kdy vlastně děláme jistou aktivitu nebo si dáme nějakou látku. Hladinka se na chviličku zvedne a pak se zase dolů propadne. Při různých činnostech se vyplavují různé násobky dopaminu. Odborníci z oddělení neurobiologie na Harvard Medical School v Bostonu došli na základě studie z roku 2021 k závěru, že v části mozku zvané striatum, která je zodpovědná za pohyb a systém odměny, se vyplavuje dopamin až 1,5krát více oproti běžné hladině dopaminu, když pozřeme čokoládu. Došli ale také k závěru, že při sledování videoher se nám zvedá hladina dopaminu 5krát až 10krát, při provozování sexu, cvičení či otužování se nám zvedá hladina dopaminu až 2krát a když užíváme nikotin, tak se nám zvedá až 2,5krát. Když užíváme kokain, tak se nám zvedá 3krát až 10krát a když užíváme amfetamin, tak se zvedá až 10krát. Tímto ale vás určitě nechci nabádat k užívání návykových látek, spíše upozorňuji na to, co to v našem mozku vlastně může všechno udělat. Jak už jsem říkala v předchozím videu, dopamin se nevyplavuje pouze při jednání samotném, ale i u očekávání nebo představy o určité aktivitě. To znamená, že hraje velkou roli při zpracování nových informací a nových věmů. Může se nám vyplavovat například, když se díváme na zprávy ze světa, nebo když si čteme drby na internetu, nebo když si prohlížíme fotky nebo koukáme na videa. Prostě tam, kde je přítomna nějaká pozitivní emoce, tak tam se vyplaví dopamin. Žijeme v době dopaminové. To, co se dnes děje, to tady nikdy v minulosti nebylo. Když prožíváme nějakou situaci, tak si ji chceme nějakým způsobem uchovat. Jenomže co se pak stane? Když jsme třeba v Indii a díváme se na slona, tak místo, abychom si tu situaci s tím slonem užívali, tak vezmeme smartphone a začneme se s ním fotit, nebo začneme toho slona fotit. A pak dáme tento snímek na Facebook a díváme se, kolik získal lajků. Což nám samozřejmě může vyplavovat jistou hladinku dopaminu, ale už se okrádáme o to užívat si ten moment. A tahle situace tu nikdy v minulosti nebyla. Náš prehistorický předek Homo australopithecus, který žil 3 miliony let zpátky, tak ten takový luxus neměl. Musel se strašně moc snažit, aby se obstaral jídlo. Kolikrát se vydával ráno v tlupě do nehostinných podmínek, aby přinesl večer mamuta a aby si celá ta tlupa na něm mohla pochutnat. Jenomže my už nic takového neznáme. Je to 0,2% od osídlení naší planety pračlověkem, nebo též prvním člověkem. Od té doby se velmi změnilo. Posledních 100 let je úplně jiných. A pro něj tehdy platilo, že bez práce nejsou koláče a že když chtěl prostě nějaký dobrý pocit, tak se o něj musel hodně zasloužit. Ta doba se ale změnila. Už není tak těžké obstarat si dobrý pocit a v tento moment začínáme hovořit o rozdílu mezi levným a drahým dopaminem.